Tak já jsem se na tuhle otázku, když jsem si založila Instagramový profil, ráno připravovala. A musela jsem teda scrollovat hodně dlouho. A našla jsem první fotku 2013 prosinec 25., takže po Vánocích. A je to fotka, kde jsem se segru a máme tričko, což byl takový jako merch od Člověka v tísni, což mi přišlo vtipný, protože pár let potom jsem s ním spolupracovala. A tak máme tam tričko a je tam něco jako, že pravý, nebo jak to je něco takový to vtipný, jakože jsou tam kozy. No. No, na YouTube jsem měla poměrně jako málo, protože to jsem úplně začínala a v té době počet jako odběratelů jako nebyl, jako je teďkon, že prostě člověk, co má 100 000, tak už je to vlastně normální. Takže já jsem třeba v té době měla 10 000 odběratelů podle mě. No a pak jsem založila Instagram a tak třeba po 2 letech se to přehouplo, že jsem měla daleko víc na Instagramu než třeba na YouTube. No a v tu chvíli mě jakoby začal vlastně ten Instagram jako víc bavit, no. A já už teďko jako netočím na YouTube, takže teď už ani nevím, kolik tam mám. Spíš to tak udržuju. V tuhle chvíli třeba já mám spolupráci se 3 firmama, ale jsou to dlouhodobý roční spolupráce a už nic jako neberu. Samozřejmě pak jsou projekty, které ráda podporuji jako zadarmo, to dělám taky dost často, ale jakože bych brala takový ty, že ti někdo pošle balíček, ty dáš jednu fotku, vlastně nemáš nic jako ani vyzkoušenýho, jenom že to tam dáš, dostaneš peníze, tak mě to vůbec nedává smysl v téhle době. Takže ako si už zmenila, tak patríš do tej pravej vlny, tak sa to nazýva. A keď ty to porovnám akoby teraz na túto dobu, že dokázal by podľa teba človek akoby nazbierať tak veľké čísla, ako máš ty na YouTube aj teraz, alebo tá doba je už úplne preč? No myslím si, že jo, ale už to bude trvať delší dobu podľa mňa, no. Nebo tak kolik má nejvíc u nás niekto? Ja neviem, ja to zíkon moc nesedu, takže možná budeš vidieť ako než ja. Kovy asi má dosť, nie? Kovy má dosť, teď si má třeba 700 tisíc, 800, možná niekto má už i milion. Gogo na Slovensku má podľa mňa přes milion. Ale problém je ten, že mi přijde, že lidi, co začínají, tak sú všichni ako docela stejný. Že v té době, když já jsem začínala, tak každý byl trošku jiný a něčím se odlišoval. A pak už podvědomě člověk podle mě se vždycky zaškatulkoval do nějaké jako skupiny, buď holka, co točí make-up a je hezká, nebo holka, co točí zábavný videa, je taková víc free a neřeší, jak vypadá kluk, dělá vtipný nebo prostě hraje. A teď už jako nevím, co by musel přijít, aby ten člověk tak rychle jako prorazil. Ani nevím, kdo vlastně naposledy, musela bych se jako zamyslet, kdo naposledy takhle jako silně prorazil. No. Teď je vlna těch jako tiktokerů, no, tak ty rychle sbírají ty čísla, protože zase zaplnili to místo pro tu mladší jako generaci a zase k ním teď zlížej. Ty mají poměrně dost na tom Instagramu, podle mě teď, když jsme se jako bavili o číslech na Instagramu. No. No, já si myslím, že na TikToku, já jsem se to teda stáhla, protože právě můj přítel mi to ukazoval a říkal, jo super, tak ona to kouká zase z hlediska třeba té tvorby, že koukal na ty zahraniční a ty byly fakt dobrý, jako některé ty skeče nebo srandy, přišlo mi to dobrý, ale když jsem pak koukala na to, co točili vlastně ty Češi, tak mě to přišlo jak challenge z té první vlny, co jsme točili my, mě to, možná už jsem taky jako věkově jinde, že už mě to tolik jako nebaví, ale najde se tam samozřejmě stejně jako všude, i v televizi, i na TikToku, i na Instagramu, i na YouTube, všude najdeš někoho, kdo tě baví a dělá to kvalitně, ale bohužel jako převládá a jde daleko víc vidět jako pro mě ten odpad. Jako no. Já jsem to nepromazávala, já jsem skrývala, protože člověk, když to jako projížděl úplně od začátku, tak tam byly opravdu videa, kde jsem se jako sama za sebe vlastně styděla, že jsem to už vůbec nebyla já, člověk za těch 5 let jako prošel obrovskou jako změnou. A já jsem to nechtěla mazat, protože si myslím, že to jako ke mně patří, ale skrývala jsem to se vstupem jako do televize, protože jsem za to dostávala jako zbytečnou bídu, bych řekla, protože ty lidi nechápali, že to je nějaká historie a že v tu dobu ty videa a ta tvorba takhle jako vypadala a hodnotili mě na základě 5 let starých videí a vytahovali to a srovnávali mě jako s dnešní jako mojí podobou, tak mě to hrozně vadilo. Než jsem to neřešila, ale když to bylo jako neustále, tak mi to vadilo a říkala jsem, že si to schovám, budu to mít jakoby pro sebe a nechala jsem tam videa, se kterýma v dnešní době jsem jako v pohodě. Mně přijde, že už jsem si prošla tou fází toho sdílení vlastně úplně všeho, samozřejmě ne úplně všeho, ale většiny. A teď už jsem ve fázi, že si to spíš jako užívám, že to jako nezdílem, že mě to daleko víc baví, že se tak jako podívám na ty story, říkám si, no tak jsem tady dala dobré ráno, pak jsem dala oběd a pak vlastně nic a za ten den jsem zažila miliardu věcí a baví mě vlastně ten pocit, že to mám jako pro sebe. Ale tak já už jsem v tom hrozně dlouho, takže člověk už si chrání jako ty svoje věci důležitý pro sebe. Navíc, když zjistí, že se některé věci proti tobě jako obracejí, tak si to daleko víc hlídáš. No.
A jako hodněkrát jsem zažila, že se lidi se mnou třeba bavili hlavně kvůli tomu, že chtěli třeba zazdílet, nebo mě schválně někdy označila, abych já to jako prozdílela a takovéhle věci, ale děje se to a dělo se to určitě, ale já musím říct, že já jsem to nikdy nedělala, ale zase já jsem vycházela z jiný pozice, že já jsem většinou měla těch hodně, což zní hrozně blbě, ale měla jsem většinou víc, prostě než byl, no prostě jsem měla hodně, takže já jsem neměla tu potřebu ani. A v jednu chvilku já jsem se třeba začala úplně na začátku, když jsme YouTubeovali, zbavit právě i s klukama, že jo, s Hogim v té době, Jirkou Králem, a mě se začaly přelejvat jakoby malí kluci, což já jsem ani nechtěla, protože ten obsah tam pro ně nebyl a jako nechtěla jsem tam vlastně mít jako takhle mladý kluky. No, takže to jsem ani, no já nevím, jak to mám říct, no tak když se to byli kluci, co hráli Minecraft, no tak a já jsem točila o tom, že jsem si koupila nový tričko, no tak co jim to tak mohlo jako říct, že jo, nic, takže to byly taky jako followeri, nefollowery, no. Teraz dám takovou typovačku, že aktuálně, co si myslíš, kterých 5 věcí nejčastější lidé vyhledávají za tvojím jménem na Google? Na Google? Mm-hmm. No tak budeme vycházet z toho, že lidi, když něco vyhledají, tak jsou kelišky, takže chtějí něco vyzjistit, tak tam bude určitě věk, přítel možná. To bylo asi podle mě na 6. místě. Až na 6. No. Ještě to bude mrzet, no tak, tak co by mohlo být třeba výška. To bylo prvé. No protože všichni jsou překvapeni, jak jsem hrozně mrňavá a oni všichni říkají, já jsem hrozně malá a pak říkají 165 a já, aha, tak já mám 155, tak to už jsem jiná kategorie. No co by, takže výška, váha, to nie. To asi ne, tak asi Instagram. Mm-hmm. Mm. Podcast? Jo, tak to je vtipný. Tak to možná čekají, že bude další díl, oni jsou totiž jenom dva, no, tak asi proaktualizuju, jestli už nevyšlo. No, tak já jsem, jo, tak to je hezký. Tak to není nic dramatického. Ještě merch tam bylo. Merch? No tak to je hustý, že to ještě, protože já už ho nemám hrozně dlouho. Tak taky asi aktualizuju, jestli není. Mala by si, není. Ty jako asi může povedat, čo ľudia chcou. No to jo, to je zajímavý takhle vědět, no. No, ono to bylo hrozně zajímavý, protože to bylo na začátku a bylo to po té vlně, co to nikdo vlastně nebaral, ani já tolik vážně, vlastně smálo se lidem, co vykupovali mouky, těstoviny a takovéhle věci, protože jsme si mysleli, že to jako hrozně daleko a pak přišel ten první případ toho taxikáře, já jsem to četla na internetu, seděla jsem v kavárně právě s Kubou, jako s mým přítelem, říkali jsme, ježiš, to je hustý, protože my jsme 2 dny jako zpátky, my jezdíme poměrně dost často jako Uberem, říkáme, ježiš, to bylo hustý, kdyby jsme to byli my, ne. A tak jsme se smáli, on odešel, já jsem jako pracovala v kavárně, no asi za 2 hodiny mi volá, že mu volali jako z hygieny, že jsme jeli s tím nakaženým taxikářem a teď já jsem seděla v té kavárně a teď si člověk automaticky přijde jako nakažený, že jo, protože ti to přijde jasný, že když si od něj seděl jako metr, no tak jsem tak jako zaklapla ten noťas, tak jsem šla jako zapadit, nechtěla jsem vůbec na nic šahat, jenom jsem tak jako šla a sedla jsem si do auta a čekala jsem, až pro mě jako Kuba přijede, že jako se domluvíme, co bude dál, že jsme vůbec jako nevěděli, nikoho ve svém okolí nemáš, takže to byl jako hodně zvláštní pocit, pak jsme byli v karanténě 14 dní, neměli jsme žádný příznaky, tak to bylo v pohodě, no, ale člověka automaticky začne bolet hlava, začne ti připadat, že ti škrábe v krku, no, tak začne být trošku paranoidní, no. To ty si jak nějaké fotky písala ohledom fitka a cvičení o fitku, že prostě ty to byly taky nehygienické a tyto věci, tak například vycházel ten strach právě z toho, že jsi byla s tím taxikárem, alebo všeobecně si z těchto věcí taká paranoidná trošku? Já bych neřekla, že jsem paranoidní, ale jsem jako opatrná a hlavně ze začátku už kvůli jako ani ne mě, protože já nejsem ani jako skupina ohrožená, ale tak kvůli tomu, že se často povídám jako s babičkou, mám kolem sebe plno lidí, kteří mají nějaký jako problémy, který by mohly být tak ohrožený, tak jsem byla hodně opatrná a přišlo mi to jako zbytečnost. Já jsem začala hodně cvičit doma, takže jsem třeba už ve fitku byla, ale představa, že budu cvičit v roušce a budu mít pocit, že všichni na všechno jako šahají, jako nebylo mi to asi úplně příjemný, no. Ale stejně jsem šla do Novy a tam prostě je tuna lidí a přestože jsi jako chráněný, tak já si myslím, že kdybych přišla do styku, tak to mám. Takže já jsem byla i jako na testování a nic, takže v pořádku, nemusíte se bát. Ovplyvňovalo tě to nějak finančně, ta situace? Vůbec ne. Mně se zrušilo jenom nějaké moderování venkovních akcí. Jinak vlastně na Nově naopak jsme začali moderovat 2 dvojice kvůli bezpečnosti, takže ještě více měla té práce a na Instagramu se vůbec pro mě nic nezměnilo, jenom já spolupracuji dlouhodobě s Coca-Colou, takže ceny Anděl se zrušily například, ale ty se teď už zase dělají jiným způsobem, takže o to jsem jako taky nepřišla, takže mě se to nedotklo vlastně vůbec, to, což jsem ráda. Takže si nemala v pláně vyrábať růžka. Růžka jsem nevyráběla. Tam směruje vlastně další otázka, že jak se pozráš na to, že mnoho lidí išlo do této
dostala největší bídu Helena Slováková, nebo no, já nevím, jak byl ten Instagramový profil. No tak některý lidi se na tom snažili zarobit, veď? Tak to jsou taky ty lidi, co když vidí nějakou škvírku, tak využijou. A mě na tom vlastně, mě ani nevadilo, že vyráběla roušky, mě na tom vadilo, že to jako prezentovala jako hrozně dobrou věc, že to děláme jako pro vás, my to děláme pro vás, všechno je to pro vás, přitom to není člověk, který dělá věci jen tak a zadarmo. Jedno jméno, koho na Instagramu nejradši sleduješ a proč? No já nejradši sleduju svoje kamarády a oni většinou jsou to jako lidi, co jsou třeba odebíraný samozřejmě tím časem, jak jsme se jako spoznávali a tak. Poznali teda, ještě už přepíjám svoje činy s tebou. No jedno jméno. Asi nejradši sleduju svoji nejlepší kamarádku My Cooking Diary, která je vlastně Instagramerka Kačí. Další otázka, na koho nejznámějšího máš v telefonu číslo? Já vím, na Evu Holubovou. Oho. Já jsem s ní dělala rozhovor totiž, takže mám na Evičku. No ano, to je vzácná, no. To vám nedám. Nejbizarnější ponuka na spolupráci? Jako bizarních nabídek na spolupráci bylo dost, ale to jsou taky ty klasiky, že ti chodí něco úplně mimo tvůj obor. Třeba jestli nechci zavinovačku pro dítě, který nemám, nebo jako speciální užitý kožený jako obojky pro psy, který nemám. Víš, jako takový věci, že si spíš lidi to nezjistí, že si jenom říkáš opravdu, nebo že ti napíšou jiný jménem, říkají, ani tu práci si nedáte, jakože ani nevíte, že třeba už netočím na YouTube, víš, že ani nevědí zaměření nic. Ale spíš mě rozčilujou jako spolupráce, který se snaží, co se mi stalo teď třeba v době koronaviru, že mi psala firma, která měla Instagramový účet a napsali mi, že mají vyhrazený jako peníze na to, co chtějí jako věnovat na charitu a že vymysleli skvělý jako způsob, že já když zazdílím ten jejich Instagramový profil, tak za každého nového followera dají korunu té charitě. A já jsem tak jako na to koukala a říkala jsem si, tak dělá si ze mě jako srandu, že si myslí, že to jako neprokouknu, že to je totálně mimo. No tak jsem tomu člověku napsala, že určitě ne a že si myslím, že by to neměli nikomu psát, že každý prokoukne, že si chtějí jenom doplnit skrz takovouhle cestu jako followery. No už mi neodepsal, tak, tak asi jsem se trefila. Ani jsem nesledovala potom, jestli to uskutečnil, jestli to vzal někdo třeba jiný. No. Protože to je nejhorší, když odmítáš nějaký spolupráce, víš, jak hrozně nevýhodný jsou a pak to vidíš, že jo. Aké největší fake news za celý svůj život si o sebe počula? Teď naposledy, a to bylo jako na Blesku nebo na Extra, volali jako Milanovi, mému jako spolumoderátorovi, kamarádovi, a jestli nejsem těhotná, že jsme byli na té akci jako spolu. No a já jsem jenom jako byla hrozně najedená a asi jsem byla jako vyšpulená, tak to bylo asi poslední fake news, že si myslela, že jsem těhotná. Okay. Tak jsem si říkala, no tak tyhle šaty už ne. Okay. Dobre. S kým jsi se naposledy opila a jak to dopadlo? Včera. Včera a vlastně možná taky s dvouma tátama na Instagramu, nevím, jestli znáte, jsem tam jela k ním na večeři a my vždycky s Michalem si dáme víno, ale já tolik toho nevydržím, takže jsem měla 3 skleničky a dobrý, ale nebyla jsem koupila. Co ti lidé nejvíc vyčítají? Jo, ze začátku, když jsem třeba začala dělat snídaní snou, tak jsem hodně často říkala, že jsem unavená, protože jsem prostě unavená byla, tak mi jsem tam někdo napsala, ať nefňukám, že lidi vstávají taky ve 3:15 a pracují třeba do 6 do večera, že jsou lidi na tom daleko hůř než já, tak jsem si tak říkala, tak já už to tam nedám. Tak asi to mi vyčítali. Pak mi vyčítali jednu dobu, když jsem začala chodit jako se svým aktuálním přítelem, že jsem to jako hrozně tajila. Tak co dělám jako drahoty? Jsem si tak jako říkala, no, tak to prostě nechci dát ven, no, tak to. A posledná věc, to je taká najintimnější, že do kamery nám lidé ukazují poslední fotku v telefonu. Ježíš, já si říkala, co ukazují, ty se zeptá, Ježíši Kriste. Tak poslední tři je kytka, jídlo a pak tady mám v 12:30 byly hrozně hezký mraky. Tak jsem si vyfotila na Letný u Technického muzea. Okay. To je takový, ne, to jste čekali si větší pecku, co? Ben asi mal jediný nějaké také ostrejší nějaké tam věci v telefoně. No. Nějaký svaly a tak? No on tam mal něco, že s chalami mají nějakou skupinu, jako hromadnou, chalani prostě. A bude se otužovat nahý? Nie, ale babi si nějaké posílají, veš, takže jo, tam byly nějaké tanečky, polonahý baba, také nějaké věci. Tak to se neposíláme s holkama asi už.